Někdy se prostě hodí mít určitý předmět víckrát. To byl i případ čarodějek Helixy a syny Hyslopových, což byla dvojčata. Ta proto vynalezla zdvojovací kouzlo neboli Geminio, které duplikuje předmět. Čarodějky tak tímto kouzlem zdvojily všechno, co měly ve své vile, a po jejich smrti byly nalezeny i instrukce na používání tohoto kouzla od každé z nich. Později jsme toto kouzlo viděli použít i Hermionu Grangerovou na přívěšek Salazara z Miozela s kouskem duše Toma Redla. Kouzlo ale dokázalo zdvojit jen samotný předmět a ne i část duše pána zla. Už ale s jistotou nevíme, jestli jde zdvojovací kouzlo použít na duplikaci živých tvorů, nebo jestli se při použití kouzla přenesou i magické vlastnosti daného předmětu. V každém případě je ale nově vytvořený předmět identický s tím původním a na první pohled nejde rozeznat. Časem se ale začne rozpadat a i proto je takto vytvořeným předmětům přisuzována nulová hodnota. Existuje ale i kletba Gemino, která je variantou zdvojovacího kouzla, a vsadím se, že tu všichni známe až moc dobře. Po seslání této kletby na předmět se začne daná věc nekonečně množit a zastavit tento proces může už jen kouzelník, který kletbu seslal. Pokud však předmět začaroval neúplně nebo nesprávně, tak už není možné proces množení zastavit a musí se počkat, až se všechny nově vytvořené předměty rozpadnou. Kouzlo použili zaměstnanci Gringotovy banky jako bezpečnostní opatření v trezoru Lestrangeových, ve kterém se kromě kupy zlata nacházel i pohárek Helgi z Mrzimoru obsahující část duše Lorda Voldemorta.